Už měsíc je senátorem za obvod Břeclav. V minulosti řídil elitní policejní útvar pro odhalování organizovaného zločinu, který pod jeho vedením podnikl zásah na úřadu vlády před 11 lety. Důsledkem byl pád tehdejšího kabinetu Petra Nečase. Dnes je předsedou hnutí přísahá, které se svými kolegy založil v lednu 2021. Hostem a Impuls je senátor a šéf přísahy Robert Šlachta. Dobrý den. Hezký den a děkuji za pozvání. Ale byste Robert. Znulým. Já jsem Majobec, nepoužíval, protože samozřejmě to jméno jsem dostal od mé mámy, takže tam mají obec, ale tím, že jsem šel do politiky, tak se to musí dažet přesně podle, podle intenci, takže jsem mají obec. No právě díval jsem se na různé mediální výstupy a i do nějakých politických dokumentů a tam jste zkrátkým. Mm -hmm. s krátkým. Tam jsem s krátkým, ale, prostě tak, ale používá se krátký, takže jsem mají Jasně, tak uh, vy jste novým senátorem, jste zhruba měsíc ve funkci. No už přesně, no. Už přes, přesně, přesně je, tu měsíc, vlastně, tak, je to měsíc, tak. Přesně měsíc, včera to bylo, no. Tak jak se cítíte ve vysoké politice? Tak spíš teď to bylo o tom, že uh, se člověk ani úplně neuvědomí, kolik to se v Senátu potom potřebuje organizačních věcí, takže v současné době si zařadím kancelář v Předslavy, kancelář v vlastně tam, kde budu mít se, přijímat vlastně občany a budu debatovat s občany. A samozřejmě já jsem to po tom zvolení uh, uchopil trošku jinak, tu funkci. Vím, že to zvedlo uh, šílené emoce na, na X, vlastně na vyvolání Twitteru, že jsem se začal tou funkci vlastně zabývat už těma problémama nebo těma věcma, který jsem řešil v kampani, který jsem řešil občanů, a to je jak dostavovat D52 dálnice a, a vlastně dobrovolní hasiči a vlastně HKO soutok a takové ty věci, které mě bylo vyčítáno, že tam není pozice senátora. Já, já si to nemyslím, já si myslím právě opak, protože jste přímo volen občany a vlastně měl byste minimálně dělat toho moderátora a ty problémy těch občanů přenášet. Takže já jsem se do to toho pustil už, už vlastně hned po a, a, doufám, že mě to vytaží. No a je tam něco, co vás překvapilo? Jako senátora, co jste si říkal, tak to jsem opravdu nečekal. Ani si myslím, že ne. Sloužil jsem senátorský slíp, stal jsem se senátorem, samozřejmě. Je to o tom, že jste, ta odpovědnost je hodně velká, protože samozřejmě je na vás, jakým způsobem tu funkci budete vykonávat, jak budete aktivní. Je to o tom, že nejste v nikým v žádným vleku, takže zatím mě nepřekvapilo nic. Myslím, musím říct, že teď jsem měl na, na, mém pracovním mailu, který jsem měl asi 650 zpráv, tak spíš možná mě překvapila ta komunikace, komunikace s občany. Pozitivní. A zázemí, pracovní podmínky, plát, náhrady, to je všechno v pořádku. No, to, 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 je jedna z věcí, kterou jsem zjišťoval vlastně po té, co jsem se stal senátorem, protože já možná vašem posluchačům připomenu, on ten senátní souboj u nás byl docela takový, takový tvrdý, bylo u nás devět kandidátů, vlastně v ODS, vlastně ano, do druhého kola jsem postoupil já proti Anu, vlastně kandidátovi Ana, panu Janulíkovi, ten dostal podporu od ODSky a vlastně já jsem úplně ani ten závěr, už jsme si říkali, že tak silní hráči, když jdou proti nám, tak to asi neuděláme. Udělali jsme to o 20% skoro, takže strašně zajímavé. A poté jsem začal zjišťovat ty, samozřejmě ty podmínky, které ten senátor má. Proto vlastně otvírám kancelář v Řeclavi, kde budu mít pro občany vlastně, jak platově je to nadstandardně štědrý, musím říct. Takže i vlastně v současné době komunikace, která se vede ohledně platů, zvýšení platů učitelů, tak já jsem naprosto zásadně proti a, a, budu dělat všechno pro to, aby, aby, abych se na tomto nějakým způsobem nepodílel. Teď se hodně právě mluví o platech politiků. Proti tomu tady máme otevřenou kritiku poměru u policie. A já se vás na to chci ptát, protože vy jste býval dlouholetým, vysoce postaveným policistou. Existuje webová stránka s názvem Konec policie České republiky, kde jsou popsané problémy, jak je vidí eh, Martin Červenka z písecké policie. Jak vnímáte tu jeho, a já snad bych ani řekl kritiku, ale jako popis z jeho pohledu té situace, která je u policie. Já musím říct, že na mě se obrací hodně příslušníků policie, hasičů vlastně, protože vědí, čím jsem prošel 27 let policista, 3 roky celník vlastně, takže jsem obeznámen hodně, hodně do podrobna s tou situací, která je v policii. Musím říct, že Abyste to tady srovnal. Na jedné straně ústavní činitele, kde, kde byl dokonce návrh 14%, na druhé straně policistům se dohadujeme, jestli jim zvýšíme o 5% od, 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 někdy od září, od října, od listopadu, nakonec to dopadne, jak to dopadne. Já jsem tu webovou stránku sleduji, panem Červenkou naprosto souhlasím, protože ty poměry slučování obvodního dělení, dojezdový časy a všechno to, co tam říká, tak. Promiňte, já jsem se tady vypsal dohohnaví. nějaké ty věci, tak ať ano. posluchači vědí, o čem vlastně mluvíme, tak cituji z toho webu. Víte o tom, že jsou místa, kde jsou ve službě dva policisté na několik desítek tisíc lidí? Víte o tom, že máme zakázáno používat slovo podstav který je téměř úplně všude. Víte o tom, že máme striktně zakázáno předávat informace o kolabující policii v podstavu nadřízeným, natož vedení policie? Víte o tom, že když bydlíte mimo Prahu, jste pohledem policejních postupů občanem druhé kategorie? Víte o tom, že dost policistů se dostane na střelnici jednou, maximálně dvakrát za rok v závodce někteří vůbec? A tak bych mohl pokračovat dál a dál a dál. Těch bodů je tady hodně. Všechno je to pravda. Všechno je to pravda. Všechno je to o tom, že vlastně já, když jsem měl kampaň a vlastně nejenom Břecla, vlastně Senát ale jsme krajskou kampaň a musím říct, že jsou dokonce kraje, které jsou, ať jsou to západní Čechy, ať jsou to severní Čechy, kde ta situace je ještě, ještě horší, než třeba pan Červenka popisuje. Já se tomu ale mě to nepřekvapuje, protože ta kritika vedení policie z mé strany už je delší dobu nebo ministerstva vnitra, a my jsme očekávali, že něčemu podobnému dojde, protože samozřejmě, když nejste policista nebo nepracujete, tak nedokážete predikovat, co se stane. A vlastně víte sami, že ti starší policisté odcházeli, výsluhy a všechny ty věci v tom, v tom dělají všechno, všechno uzavřený. Takže ale kdo za to může? Protože hledat tu odpovědnost jenom u současného třeba ministerstva vnitra asi nemůžeme. To se ne. pravděpodobně vrstvilo mnoho a mnoho let. Ne? Já si myslím, že policie potřebuje a ministerstvo vnitra potřebuje a organizaci, která bude a zejména. A víte sám, že kolik každý policejní prezident z minister vnitra, který nastupuje, slibuje, že nebude, nebo ubydou papíry pro policisty. My máme 50% stráví policisté času v kanceláři. My je musíme dostat ven. Takže samozřejmě je to, je to, dlouhodobější problém, ale za pana Jakušana i způsob vyměny policejního prezidenta. Já si nemyslím ani, že to je jenom o penězi. Že ti policisté potřebují na druhé straně i to, a my jsme sloužili, říkali jsme, děláme to srdcem, děláme to pro občany, a jim to koliká schází ti nadřízení, jim nejsou tím, tím správným paťákem. A to si myslím, že je taky velký problém. To znamen, je, to takový, je to takový bafuňářství ze stran, ze stran policejních funkcí. A vy jako naznačujete, že tedy teď za ministra vnitra Víta Rakušana se ta situace zhoršila? A to nena, správně. já to říkám úplně otevřeně, protože samozřejmě ty finanční prostředky, které byly přislíbeny nějakým způsobem, tak těm policistům nedoputovali. A nejhorší je, že vlastně víte sám, v září se bavíme o tom, že policistům zvýšíme 5% nebo 7% platy, potom řekne, že to bude od prvního první až a ti policisté už jim nevěří. A ta ztráta samozřejmě, víte, a možná to vezmeme ještě z druhé strany, mě to děsí, co se v té policii děje z jedné věci. Od 4. do 8. policisté vyhlásili to, že nebudou dávat pokuty a budou, budou vlastně domluvou pouze. Tím do, chtějí manifestovat tím tu nespokojenost. Tím protože nemůžou, nemůžou, demonstrovat, ale na druhou stranu to snad bude poprvé v historii. Co vlastně policista dá se říct, sám od sebe odmítne, odmítne dělat to co, mu, to, co mu ti nadřízení říkají. To se tady skoro nikdy nestalo, nebo nikdy se to nestalo. Já si myslím, že to je naprosto skandálně a dostáváme se někam, kam se nikdy policie dostat neměla. Šéf hnutí přísahá Robert Šlachtá je s námi dnes ve vysílání a Impuls. Tak vy se netajíte tím, že chcete být ministrem vnitra, kdyby ten volební výsledek. <laughs> já to opravím. To byl jeden rozhovor. a já jsem dopad... to právě slyšel v tom rozhovoru. No, a bylo to jako o tom, že samozřejmě, jestli jsem připraven a byl bych připraven samozřejmě ministra vnitra dělat, a já říkám ano, tak jak to dělá tady pan a Kušan, tak bych to stoprocentně dělal a připravený na to jsem, ale samozřejmě každý hnutí má. Takže berete zpátečku, necítíte ne, se ne, na, na ne, ministra. Ne, říkám, Takže říkám, že to možná platí, že, že kdyby ten volební výsledek ve sněmovních volbách v roce 2025, přibližně za rok, tomu odpovídal, takže byste tu funkci popadl. pokud vůle, by vám byla nabídnuta. Je to, je to, vůle voličů, musíte se tam dostat. Víte sám, že při poslední volbách jsme skončili o nějakých 16 tisíc pod bajonama, e, vlastně poslanecké sněmovny. Na druhou stranu bylo by to i o koaličním partnerovi, bylo by to o programu samozřejmě, protože nejenom to, že tu funkci chcete vykonávat, ale musí to být o programu, kde se ty, dvě, ty dvě hnutí potkají. A to si myslím, že je důležitý. A pak samozřejmě musí být důležitý to, že vás tam někdo může ten koaliční partner chtít. No a kdyby se toto stalo, tak vy byste na to kýl. Tak jsem připraven, jsem připraven. A co byste s tou tristní situací u policie, kterou jste teď potvrzoval, co byste s tím dělal? Tak v, progr v programovým prohlášení vlády musí být, že vnitřní bezpečnost je opravdu prioritou té vlády, která bude nastupovat, protože tato vláda nám to sice říká. No ale... to říká každá vláda. No to říká každá no. vláda a pojďte, kam jsme se dostali. A to je samozřejmě o finančních prostředcích, protože po na filozofické fakultě byl slíbený policií 3 miliardy, 3,5 miliardy na vnitřní bezpečnost, ty peníze nedoputovaly a nedoputovaly k policistům. Takže si myslím, že této vlády ta priorita určitě bezpečnost není. A pro mě samozřejmě důležitý personální sestav, protože když nemáte doby, dobrý manažery, nemáte doby velitele, tak samozřejmě ta policie nebude fungovat. Takže na tom byste pracoval? Na tom hlavně, hlavně personálně, protože mě strašně bolí teď, že odchází policisté, kteří mají odslouženy nějaké roky. Nikdo je, dá se říct, nesnaží přesvědčit, nikdo je nedaží odcházejí, ale ono je to ta policie jediný, co má a to je, to je dobrého člověka. Šef přísahy je Robert Šlachtá je s námi ve vysílání Rádia Impuls. Vy jste, jak jsem si načetl různé rozhovory s vámi a naposlouchal, tak vy jste odhodlán jít do sněmovních voleb za necelý rok. Ale co mě zajímá, jestli už máte definitivně jasno v tom, Jestli do těch voleb půjdete opět s motoristy? Nemáme vůbec. Je to motoristé, vlastně jejich nutí se buduje v současné době teprve, takže na to mají čas někdy do Vánoc, kdy mají mít sněm. My jsme přísahá, jsme připraveni samozřejmě i do koalice, ale je to teď tak 50 na 50. Neochladly že... trošku vaše vztahy vzájemné. No, teď za poslední nemyslím. měsíce, tak jak naznačují někteří komentátoři, že už to mezi vámi není tak úplně vyladěné, jako se to mohlo zdát před evropskými volbami? Ty evropské volby byly úplně jiné. Ty byly, byly jednodušší. Já si myslím, že já jsem teď pašel všema volbama už vlastně, kde, kde jsme mohli být. Já musím říct, že evropské volby byly jedny z nejjednodušších. Jedna kandidátka, 21 lidí, témata jasně čitelný. Samozřejmě ty parlamentní volby budou nejtěžší. To je taková F1 mezi volbama. Máte 14, jo, musíte postavit, je to v stovkách kandidátů. Tak tam právě, postavit. kdo bude v tom kokpitu. Teď musíme samozřejmě ty správné jezdce, ty správné jezdce musíme oslovit, protože teď byly krajské volby, ty se nám nevydařily, protože jsme neměli, neměli ty, možná, možná, ty viditelné tváře, na druhou možná čekali a čeká se na to, že se bude spojovat koalice. My si dáváme do Vánoc v jednání a já bych nevěděl, Do Vánoc rozhodnete tady? Do Vánoc rozhodneme. Hm. E, ta vtipná značka Diesel a Fiesel v narážce <laughs> na Filipa Turka, kandidáta motoristů, ta ale celkem zafungovala, ne? Já si myslím, že... Mám se to docela líbilo, teda pokud jsem to správně líbilo, Protože já jsem docela, já si myslím, že by si člověk měl umět sebe udělat jakoby sandu v určitém okamžiku. ono to vzniklo z těch pravicových kruhů a někde, někde možná, já nevím, jestli pan Topolánek... Ano, ano, Mirek to vymyslel. Myslím, to vymyslel. Myslím si, že, to vyslovil. To mu se povedlo, jako myslíte. To povedlo, já, já jeho fanoušek nejsem, on určitě můj taky ne, takže v žádném případě Ale Bizo se daží a vím, že lidi potkávám a, a že lidi se tomu strašně smějí. Takže zafungovalo to. No a kdybyste dostal, znovu se vracím tedy k tomu, co by kdyby, kdybyste dostal nabídku jít do vlády s hnutím Ano. Znovu říkám, pokud by ty volby tak dopadly, zatím to vypadá, že hnutí Ano je jasný favoritem těch voleb. Takže kdybychom vycházeli z toho a přišel za vámi Andrej Babiš, pane Šlachto, pojďte do mé vlády, tak byste na to kývil? Já bych vůbec zatím, kdyby, kdyby, on, pan Babiš to dokonce věděl, že něco pan Šlachta může chtít, ale, ale to je tak něco, že pan Šlachta chce. Já bych to nechal určitě až po volebním výsledku a vyjednávání po volebním výsledku. Si myslím, no, že to je, to je vůči voličům. To se vždycky to říká, ale přece jenom volič taky má právo vědět, jak vy s tím jeho hlasem případně naložíte dál, ne? proto se na to ptám. To určitě a samozřejmě, když se podíváte na program a ten program, který je jazyk a teď vlastně i v senátních volbách, protože můj vlastně. Uh, moje kampaň byla postavená vlastně na tom, že dejte hlas šlachtovi, je to hlas proti této vládě, takže je jasný, že jsem v opozici vůči této vládě a vlastně přísahají v opozici, tak vlastně i tím dáváme najevo. Ale samozřejmě pak je to o vyjednávání. A umíte si takové vyjednávání představit? Umíte si představit, že jste ministrem vnitra ve vládě Andreje Babiše? Já si dovedu představit vyjednávání, vyjednávání dá se s každým, protože ta politika už mě to naučila, že je to umění kompromisu samozřejmě. E, možná, kdybyste dal otázku těm ostatním, jestli si dovedou představit. Dáváme to, otázky, dává, dáváme to, otázky no. tohoto typu všem, proto <laughs> ji dostáváte byste, i vy. Jo, tak byste se asi dozvěděl, že, že, jich moc není představit se mnou ODS vůbec třeba topka. A, A jak, se to, to jak, tak... jak se to vysvětlujete? Možná, že vám pořád nemůžu odpustit ten. Uh, zátah na úřadu vlády ne z vlastně. roku 2013. Jo, jo, Myslíte jasně. si, že to je? ta, a je to celkově... ta animozita mezi vámi, že je pořád daná tuto historii. No jasně, já, já si myslím, že to je úplně jasně dané. Na druhou stranu jsem před nimi nesklopil hlavu, nesklopím hlavu, nemám důvod, proč to klopit samozřejmě. Na já ta, nebo za náma jdou jasný témata, protože tato země potřebuje boj s šedou ekonomikou, naprosto jazantně, protože ty peníze, které odchází z této republiky nelegálně, jsou jasně pedikovány 100-150 miliard, které jsou jasně čitelné. Jenom prostě s tím nikdo úplně nic nechce dělat, protože by se to dotklo lidí, kterých, kterých se, by se to možná pro některých nedotklo. když se pojím za touto vládou a podívám se jejich protikorupční tažení, vidím boj proti šedé ekonomice, tak vlastně máme tři roky vládnutí a nemáme nic. Nemáme novelu trestního řádu, nemáme novelu trestního zákonníku, policie ve skladu, státní zástupci nebo zaměstnanci státní zastupitelství v soudu nám chtějí stávkovat nebo demonstrovat jakoby proti platům. Podívejte se, jakým se stavu. A s panem Dýzlem alias Filipem Turkem jste se kdy viděl naposledy osobně? Včera, jo? No, byli jsme, byli jsme spolu na, na hijadě, vlastně na předávání. Vyznamenání, takže jsme tam trávili spolu nějaký čas. A vlastně minulý týden jsem byl ve Štěžbojku tři dny vlastně za EU poslanci, za, za ním a vlastně za Nikol Bajtušek je podpořit vlastně a některé témata, protože tam připravujeme nějaký konference společný já ze Senátu a oni vlastně z evropského Parlamentu. Padlo to téma případná spolupráce ve sněmovních volbách. No, bavili jsme se, jak se Filip cítí v současné době. Samozřejmě to má mandát evropského evropského poslance, já mám mandát senátora, tak bavili jsme se o tom, co bude dál, ale zatím nepadl žádný závěr. Robert Šlachta s námi stále ve vysílání Rádia Impuls. Vy jste, pane Šlachto, do televizní debaty před těmi krajskými volbami vyslali do české televize Jaromíra Soukupa, bývalého majitele televize Barandov. Bylo to gesto, které mělo strhnout pozornost, anebo s panem Soukupem nějakým způsobem počítáte politicky dál? Bylo to gesto, aby jsme stahli pozornost, jak Česká televize připravuje předvolební debaty, jaké to je bizar, protože Česká televize řekla, že do debaty, do závěrečné superdebaty, nesmí jít člověk nebo kandidát, nebo, nebo, nebo člověk, který pojde do debaty, nesmí kandidovat ani v krajských, ani v senátních volbách. Takže mě jako předsedu hnutí a vlastně celý hnutí nás vyautovali, že vlastně jsme do debaty nemohli a měli jsme dvě možnosti. Buď tam někde někoho seženeme, nebo necháme volnou židli, a nebo na druhou stranu jsme se snažili poukázat na to, jak je to, jaký to je design a já se říkal, zkusím oslovit Jirmina Soukupa, protože jestli někdo se umí před kamerou pohybovat a, a měl by to umět říct a, a říct jakoby to, že jaký to bizár je, tak pan Soukup na to kývnul. Bylo to tady ojediněná spolupráce vlastně v tomto okamžiku. Bohužel to úplně nezajenzonovalo, že to mělo být vůči české televize. Nebylo to tak, nebo české televizi, nebylo to tak silný to sdělení, které mělo být, protože uh, hodně lidí si myslelo, že pan Soukup s náma by měl kandidovat nebo něco podobného. No, a na to já se ptám, jestli. No, ne, protože ne, ne. On, se, on se držel docela statečně. Držel se v té, statečně v té na náš program. Tak jestli, jestli z vaší strany nepadla nabídka pro pana Soukupa, aby se stál? Nějakým způsobem činným ve vašem ne, hnutí? Ne, zatím, zatím určitě ne. ne Nemluvili jsme ani o tom vůbec, bylo to jenom konkrétně k tomu, aby jsme ukázali, jak Česká televize vlastně nepouští do předvolební debaty, nepouští kandidáty, což je naprosto pro mě bizarní a, a nedu si představit, jak Česká televize tímto způsobem vůbec. A možná bych řekl to Ostisovu, až, až manipuluje s tou předvolební debatou on totiž pan Soukup býval náměstkem ministerstva školství před mnoha Zezelený. a mnoha Zezelený. a mnoha lety. Mm. Takže nějaká politická zkušenost už tam je, tak vlastně. proto mě napadla ta otázka, jestli ne, ne, ne. zatím ne. Fakt to bylo, nepočítal. chtěli jsme to poukázat, chtěli jsme, aby to zarezonovalo, nedově si představit, jaký jiný jméno by to mělo být, který je opačité české televizi, opačité české televize úplně v patikladu, tak, než byl pan Soukup, ten na to kývnul. Já jsem měl ještě jedno želisko v Kdo to byl? No, říkal nějaký podcast. Nechci, no, nechci to, to říkat vůbec, protože by mě asi, asi zabil ten člověk. No ne, říká, tak, tak že tak nemá to odmítl, nebo... odmítl to s tím, že není takový blázen, aby lezl před kamerou a, a jako tímto způsobem tam vlastně komunikovat proti těm největším politickým hráčům, protože ať chcete nebo nechcete, tak kdo si umí stoupnout na debatu, kde máte ministra vnitra, máte tam paní Pekajovou, máte tam všechny, tak to není, není to sanda. Tak nám to řekněte, ať máme titul. Ne, to nejde, to mě zabil. <laughs> Kolik má vůbec teď členů hnutí přísá kolem 30 členů. Se, se pohybujeme, my máme docela takový k nám se dostává docela složitě. Takže e, máme nějaký čekatele, vlastně, kteří si nějakým způsobem pracují, vlastně jsou lidi, kteří se chystají do komunální volby a je to 250-300, se to pohybuje plus minus. Ale zase, kdybyste chtěli uspět ve sněmovních volbách a potom dál v politice, tak by to asi chtělo trošku rozšířit tu členskou základnu. Oni se rozšiřuje, musím říct, že to funguje tak, že když, když, se vidí nějaký úspěch, tak samozřejmě ty lidi, jste vidět a jste slyšet, tak ti lidi přijdou a, a, slyší vaše názory, chtějí se s tou politikou s váma na té politice podílet. Když to samozřejmě vidí, že to nemá ten smysl, tak samozřejmě nepřijdou. To je taky strašně důležité. Říká předseda Hnutí přísahá a senátor Robert Šlachta, který byl naším dnešním hostem. Děkujeme za to, mějte se hezky naslyšenou. Děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné. Děkuji.